Dneska se podíváme na Airstream. Jsme v Německu a v Německu je vlastně velký dealership Airstreamu a Airstream je prostě taková... srdcovka. Taková srdcovka, fakt jako unikátní typy karavanů, že jo? A my jsme ho nikdy neviděli. Hodně frčí. A na tom showroomu by měli mít všechny typy. Přesně. Oni v Americe jako frčej hodně, no hodně. No je to prostě Airstream, že jo? Je to jako ikona americká. V Evropě jsme nepotkali za celý čas ježdění ani jeden jediný Airstream ve skutečnosti. Takže jsme si řekli, že se prostě na ně musíme jet podívat. A když už jsme v Německu, jsme 2 hodiny od showroomu, tak jsme si řekli, že po cestě zpátky se jepáme Airstreamy. Tak přátelé, vydržte s náma, jedeme se pojít na Airstreamy a podíváme se na všechny modely, které se v Evropě nabízejí, jo? Tak. Dokonce, oni mají dneska v sobotu zavřeno, ale Pavel jim psal, jestli nám je ukážou. Takže tam kvůli nám jdou otevří prodej. Jo, takže to je super, že pojďme se podívat na Airstreamy, jo? Tak jedem. No, tak dohodička byla, že tady v Airstreamu někdo bude. V sobotu. Brána zavřená. Do prčic. Yeah. And so we came, but the gate is closed. No, you are not at the showroom, you are at the main factory. Okay. If you follow the signs to the showroom, it's Bosch Straße number 4. Bosch Straße number 4? Yes. Ah, okay. So we'll go there. Thank you. Bye-bye. Yeah, bye. Tak jsme tady. Jdeme se pát na Airstreamy. Tohle nakonec se podařilo. Jsme vevnitř, jsme na showroomu. Sledujte, co je všechno za náma. Basecamp, Bambi. A pak všechny ostatní velký Airstreamy a plus pak nějaký jako biznisový. Takže přátelé, jdem se na ně všechny podívat postupně, jo? Tady jdem si vybrat nový karavan. No jo, možná jo. Já jsem vám říkal, přátelé, jsme karavanisti. Jdem se podívat. Zrovna někdo je v Basecampu, tak se půjdeme podívat asi do Bambi, což je nejmenší z normálních v podstatě karavanů, tak uvidíme, jak je velký. No, o tom si jeden čas uvažoval, ne? Že bychom mohli nevím. Být. Jo, chviličku, no o Basecampu, on se líbí Basecamp, ale jdem se pojít do Bambi. Jdem. Tak co? Jdem do nic. Kožešinky. Kožešinky included. Žádný skřínky, co? Což to potala, nejde to pořádně otevřít? No, musíš použít trošičku násilí. Trošičku. Hele, na takovýho prd, na takovýho prdské, tady docela jako velká kuchyň, nepřijde ti? Kuchyň je tady velká. Je tam až ne, tam nějaký zámek, radši to nezlomíš. To nezlomila, že? Jo. Hele, ale podívej, mikro. To je super, to jo. To je to mega super. Na takovýho prdělku. Toustováč nějakej. To ukáž, jak vypadá tady ložnice. Podívej se. Káš. Klimoška. Jo. Klimatizace. Hele, spaní. No, pro dva, tak jako asi jo. No. I telka se vlezla, hele. Ten nejmenší normální karavan. No. Přátelé, takováhle postel. Nedá se tady svítit nikde? Jo, už to tady svítí. Ale přijde mi, že je tady jako docela úložných prostorů, ta pěkný velký skřínky. Co, skřínka, že jo? Mámu zajímá skřínka pořádná, jestli se tam má kam pověsit šaty. A mají tady koš, že jo? Mají tady koš. No, tyčku. Dobrý. Jak vypadá koupelna? Tak počkej. Počkej, ukáž ještě, jak vypadá ten obyvák. To je pěkný, co? Hele, jako pro dva si to dokážu asi představit, co tam jezdit. Že? Že? Není to vůbec špatný. Takový normální, a je to takový, jako vypadá to teda útulně, musím říct. No... Hele, nevím, taková rozpačitá malinko, ne? Trošku mi tady chybí takový to umyvadlo. A to tady není vůbec? To tady není asi vůbec. Aha, tak to je dost divné. Není to zrcadlo sundovací? Umyvadlo není. Zrcadlo jo, ale není tady prostě žádný. A tak asi si máš žádný umyvadlo. Asi si máš zuby v tom, kde máš na. Takový okno velký, no. A klasický, jakože klasický záchod. No, tak koupelna to by nás asi nepřesvědčila. Ale sezeníčko, ježiš, to je pohodlný. Docela mají pohodlný ty. Pohodlný sezení. Hele, docela jako velký stůl, ne? Pohodlný sezení.
musím říct, že jako pro dva lidi mi to přijde vlastně docela jako dobrý, ne? Jo. Ani to nepůsobí tak jako takovým divným stylem, jako jak je to celý jako železní. Zvenku to působí mnohem jako víc železně, takhle vevnitř je to celku fajn. Jo. Jako musím říct, že mi přijde docela dobrá ta kuchyň. Ne? Taková jako, že nám takhle malinkatý karaván. Mm-hmm. Dobře, dobře, je tady mikrovlnka, velká lednice, docela spousta úložných prostorů. Víš co, vybavená ta. A je tady ten větrák. A je tady větrák, jo. Což je super, pojď, jdeme další zase podívat. No přátelé, kdyby bylo na mě, jo, tak tohle je náš příští karaván a jeli bychom s ním na Island a jeli bychom s ním na Kokořínsko. Ale počkej, podívej, že tenhle ten typ nemá markizu. Nemá, no, vůbec. Ale dělá se na to nějaký stan, on má nějakou tu drážku a dělají se na to nějaký jako předstany. To jo. Ale jinak tenhle ten má takovou tu airstreamovskou markízu. Oni tomu říkají nějak zip něco, zip the awning, tak nějak tomu říkají. To je docela, jako, docela zajímavá, no. Není to na nožičkách, je to přidělaný vlastně k tomu karavanu. Když se to stáhne, tak se ty nožičky prostě přicvaknou k tomu karavanu, že? Pojdeme do toho base campu, na ten se fakt těším. Tak co, Veru, jak vypadá base camp? Hele, počkej, už jsem přišla na to, jak se otvírá lednička, tady je samozřejmě pliska, že jo? Tady musíš dát takhle na stůl. Jo, aha. A normálně to otevřeš. Jo. Hele, tady no, je ještě menší karavan a tady je ještě větší kuchyň normálně. No kuchyň je tady úplně jako neuvěřitelná. Obří. To je jako prostor jak blázon, tady prostě si připravíš, co potřebuješ. Vem si, že v naší Elišce jsme měli dvakrát větší karavan a poloviční kuchyň, ne? No. Tady víš, jsou takovýhle jako ty prostory, fakt jak obří. Ty se podívej, ne? Jako to si asi musíš každý večer přestavit na postel. A jinak tady můžeš mít takhle jako party, tady vyndáš ten stůl. Aha. A prostě jako... Jo, super, to obří, že? Hele, a kolik tady teda může spát lidi? Tady v tomhle to je pro dva. Jakože tady si vlastně, tady by si měla dát ten stůl, co tu je, on je tady vlastně poskládaný. Tak ty si ho tady dáš a tyhle z ty madrace vyskládáš na ten stůl a uděláš si z toho letiště. Jako tenhle ten karavan samozřejmě je úplně jiná velikost než naše Eliška, ale musím říct, že na takový víc jako na divoko, na takový dobrodružnější typy dovolený. Z jedním dítě tam tohle to musí být jako fakt dobrý. No, ale určitě bych řekl, že tady je mnohem víc prostoru než nějaký dodávce. To je pravda, určitě no. No jasně, že jo. No, tady i s dětma si to dokážu představit, že jo. Každý si prostě sedne na pohodu. Jo. Tohle je ještě pěkný, fakt jako unikátní feature tady tohle z toho karavanu je. Prostě ty obří, vidíte ty okna? Jakože prostě ty okna se táhnou skrz okolo celého karavanu. Neuvěřitelný, je super. Zase si nepočítá prostě, že jako si čistíš zuby. Třeba si nečistíš zuby, když jsi pořádnej jako airstreamista. Tak nevím. Hele, oproti tenhle ten vlastně karavan, oproti tomu druhému, v kterém jsme byli... Oproti Bambimu? Bambimu. Tak ale nemá žádný úložný prostor. Jo, to je pravda. Ale tady se čeká asi s tím, že jako jedeš na lehko, že to bude víc jako... Menší jako dovolená, víc jako dobrodružství, že? No jasně, ale potřebuješ si dát tam nějaké věci, ne? No. Jako to si asi něco dáš možná sem, ale no, to no. Takový... Hele, ono by mělo být v těch lavicích možná. Vidíš? Jo, počkej, hele, takhle se dělá postel, podívej. Jo. Takhle. A tam pod tím co musíš mít, raz to vyvrátit. A hele, a teďka to počkej. No, tak jo, tak tady jsou. Tady je úložný prostor, tady je kopec úložného prostoru. Ale samozřejmě to není jako nejdostupnější místo asi, no. Jako se dvěma dětma to asi úplně nebude, vončo. Ještě vám ukážu jednu věc, která je zajímavá na base campu. A to je tato zadní část, jo. To je super. Je to myšlený teda samozřejmě tak, že třeba když máte kajak nebo něco takového, tak si to do toho můžete dát, nebo kola do toho nasoukáte prostě na cestu, když jste třeba ve dvou. A podívej, ten zadek je zvýšený. No, je to hodně zvýšený, aby si zneškrtla zadkem, když jedeš nějaký jako pohorší cestě. A ta cesta mi přijde super. A nebo když tam pak sedíte ráno, dáte snídu, otevřete si dveře a koukáte prostě s tím z toho do přírody. Je tady normálně i síťka proti hmyzu, takže to může být otevřený. Jako tento mi přijde úplně super. Myslím si, že ve dvou je to senzace. Tak chceme se podívat, kam. Co to je? Další v pořadí. Bambi jsme byli a teďka je tady, no tohle to už je, to je ten středně velký model. Tak se jdem podívat na
Airstream 534 za tuhle cenovku. Ale ty dveře ne, obří. Pořádný. Hlavně. Jako... Co na to říkáš? To je docela hezký obyváček, co? No, ale taky bych řekla, že pravda. Podívej, když se tady sednu já sama. Tohle je střední model. Wow, ale jako tohle je super pohodlný, musím říct, sezeníčko. Sezení je fakt pohodlný. Ale já miluju na Airstreamech, protože tady tyhle ty otevřený okna. Vidíš to? Veru. Představ si, že sedíš někde a máš to na pláži postavený a prostě vidíš z toho karavanu, vidíš úplně všude prostě. Super. To je fakt paráda. Pojď nám to ukázat, Veru. Co tady všecko máme. To je na boty. A to, to jsme měli velišce podobně, takže. Jo, jo, jo. A to je super, to mám ráda. Jo, jo, to je fakt dobrý, no. Máme rádi. Počkej, tady ten kouteček, hele, tady máš normálně pořádnou ledničku zase. Jo, jo. No každopádně lednice super. Lednička dobrá, no. A i by přijde ten kouteček docela dobrý, že tady prostě můžeš dát buď telku, počkej, anebo nějaký kávovar, kávovar a takovýhle věci. Jako že? Kuchyň je tady mega super. Jako to mi přijde, v tom je ten Airstream jako silnej, ne? Že prostě pro ty ženský, když chceš jako vevnitř vařit a chceš mít jako pracovní plochu, tak to je prostě super, že? Wow. Tak to je hustý. Krásný. Ta kuchyň je neskutečná. Podívej, normální trouba. Trouba, jo, jo. Tady budou nějaký skřínky dole. Jako skřínek je tady teda neskutečný množství. Mně se líbí tady u tohohle typu, že tady jsou tyhle ty posouvací ty, protože jsou jednoduše ovládatelné. Jo, tam to bylo takový oprus malinko, no. Ale jako i prostě pořádnej hezký dřes. No to je dřes, dřes, jako to je dřes velký, jak máme doma normálně. No. To je super. Přátelé, hele, jo, já jsem Veronice, už jí tak jako rok ukazuju Airstreamy a vždycky, když jsem jí ukázal Airstream prostě na webu, říkal, to je úplná blbost. Protože se mě nelíbí ta plechová skořápka. No ale jak to na tebe, Veru, působí ta plechová skořápka teďka? Vevnitř to je super a ono teda i zvenku to vypadá jako dobře. Vypadá to jako fakt pěkně. Než když to vidíš jenom na videu. No. Jako není to tak velký, jako máme v lišce. To je jasný, no. Ale není to zase o tolik menší, Veru. A plus zase, hele, jo, ty okna, takže máš výhled prostě úplně všude. Obří skřínky, ale pod tou postelí, určitě ta postel půjde vyklopit a budeš tam mít komplet celý jako úložní prostory. No, vyklopit nepůjde, ale úložní prostory jsou tady pod. Jo, jo, to je celý plný úložní prostor, ono to nějak půjde určitě, Vero. Hezky, pojď ještě do koupelny. Tak bude tady umyvadlo nebo ne? No snad už jo, ne. Střední model. Ale jo. No, takový mini umyvadýlko, hele. Ale už je to, ale zase je dobrý, že oni zase dělají ten. Zase je dobrý, že dělají jako dobrou velikost tý koupelny, vidíš? Nepřijde ti? Že prostě se do ní normálně vlezeš. Tak jo. A jenom koupačka. Jak se to otvírá? No, tak to si ti tady nechaj. Jo, jo, to je pořádná skřinka. A tady plus tady nějaká... se dají věci pověsit, no. Plus nějaká technická... Hele, vlastnost. Alde, je tady topení v tom. A pak dole nějaký šílenosti. Tak tady naskládáš hodně věcí. Jo, jo, a tady pověsíš ty, no. No. Jako okay. Máš zajímavě řešený ten jako prostor, že tady jako relativně je. No to mi taky přijde, že vlastně jako máš pocit, že je tady vlastně dost prostoru, že to jako vzdušný, no. Že? A přitom mi přijde, že tady je zároveň jako hodně úložného místa. Víš, velký skříně, ty skřínky jsou fakt obří, že jo? To musíš zachytit tady za to nějak, si myslím. Taky si myslím, ale... Jo. Mně se stejně, přátelé, nejvíc líbí to sezení tady. Jako těžko se to popisuje na videu, ale je to jako strašně pohodlný. Mají dobrý, víš, jako cítíš, že to je prostě, to bude dobrý. To je jako příjemný materiál. A i určitě pod tím budou nějaký úložný prostory zase. Tady to bude na boty, hele, na mrník a boty. A tam budou určitě zase úložný prostory, no, to je jasný. Zase i tady mají tuhle tu markízu, kterou si vozíte takhle, jenom takhle jako stáhnete. Víš co, na co jsou hodně pyšní v Airstreamu? Tak to je tady tyhle ty dveře. Hele jo, počkej, nevím, jak to udělat. Počkej. Ono to má jít nějak povolit. Tady počkej, někde. Tady. Ne, nechci otvírat dveře, chci zavřít jenom tohle. Tady mají síťku udělanou prostě takhle celou jako z hliníku.
zavřít takhle jako síťku. Takhle. Ještě jsou tady nějaký průchod jako pro zvířata, snad nějaký členy. Že můžete nechat, že vám proskočí kočka nebo tak něco. Poslouchejte, poslouchejte, pojď sem vedu. Poslouchejte. Slyšeli jste to? Oni jsou píšně na ten zvuk, prostě jak to jako... Jak to prostě jako bouchne. Zapadne. Jo, jo. Že to je prostě... To je prostě jako pořádný, že to jsou pořádný prostě dveře, masivní. Není to žádná jako plastová blbost, že jo? Jako na jakýmkoliv jiným karavanu, no. No, tak tohle to je Airstream 684. Za tuhle tu cenu, masivní, ale je to, měl by to být jako nějaká vlajková loď tady evropskýho dovozu, tak se jdem podívat. Co říkáš, Veru, první dojmy? Ještě jsem ho neviděl, ty už jo? Tak to už je jiná starý. Jo? Je to hustý? Krásný. Huhuhu. Jako krásný. Wow. Teď se na to podívej. Prostě hrozně to jako wow. Na tebe působí takovým jako prostě dojmem úplně jako neuvěřitelným. Jo, jo, je obrovitánský vevnitř. Přátelé, my jsme ty karavany viděli tolikrát prostě na internetu. Já jsem tím Veru prostě jako provokoval. Pořád mě tím masíruje. Masíroval jsem jí tím prostě tolikrát. Přátelé, jsem vůbec nevěděl, že jsem pojedem. Normální tajný plán. Tyjo, to sezení tady, jako to je prostě... Ale tady ten prostor prostě úplně neuvěřitelný. To na tebe jako dejchá, že jo? Jo, jo. To je to zvláštní. No a takhle je výhled, přátelé, do karavanu, jo? O kuchyni už ani nemluvím, to je prostě... A ta lednice, podívej. Kuchyň obří, nádherná. Tak ukaž Veru ledničko. No, nejprve mrazák, protože takový mrazák jsem v životě, to nikdo nemá doma, tato. Jo, jo. V karavanu. To je super, to je obří. A hlavně jak je ještě separátně řešený, že se do něj člověk normálně dostane. To je dobrý. A lednička, pojďte se podívat. Větší než v naší Elišce. Pecka. Úplně super. Pecka. Mně se hrozně líbí, když máš tu lednici takhle v dosahu, ne? Jako, jo, jo, máš prostě, jo, jo. To máme v Elišce taky, je to hrozně praktické. Prostě skřínky. Super. Tohle je jako relativně dost těžký. Jo. To z toho sundáš tak upřímně, celku těžký. Ale tady dost místa, ne? Na to, že jak je to prostě, že mi přijde, že bude hrozně široký ten karavan. Tady je hrozně zajímavé, jak oni mají různý ty tvary, tak ono to jako působí hrozně jako dobře a hrozně prostorně. Jo, jo, to je pravda, to je pravda. Tady když se podíváš do skrýšce, to je Felišce. No. Respektive tady je takový jenom jako navěšení, to my Felišce máme poličky, ale jako... Taky obří, obří. Obří na ramínka. Jo, jo. Super. No, ta postel už je obrovitánská, co? Hmm. A zase všimni si, ne, ty okna prostě kolem celého karavanu, to je neskutečný. Obří tyhle ty skřínky a okno nahoře. Krásný. Wow, konečně, a tak to konečně už je normálně. Konečně je normální koupelna, kde člověk může... Máš zvlášť koupelnu, jo? Ups, mám batoh do sprchy, jo, jo. Ale jako super. Prostě se tady normálně, tady si můžu děti i sednout dole, takže jo, jako paráda. Jo. A umývají okolo záchod. Super, super. Tak tohle z toho už je jako všechno, co potřebuješ, jo, že? Jo, jo. Přátelé, to nemá chybu. Prostě, hele, to je úplně jiný, když prostě vidíš, jako seš v posteli a máš tady ty okna a podle mě, když ležíš někde na pláži, tak to musí být úplně jako, úplně super. Tak já budem se, přátelé, ještě kouknout na jeden z nejluxusnějších modelů, co tu mají. A to je snad model původně, který se dovážel na australský trh. Má dokonce i nádrž na šedou vodu, obrovskou nádrž na čistou vodu, tak jdem se na ní podívat. No, ten mi přijde možná ještě malinko delší, že? Ale mě to mají, ale normálně to není jako plastový, to je ne. Jako textilie. Jo, jo, pěkná, pěkná. Ty rovněč, ale tam ten model na mě působí mnohem líp. Jo? Tenhle ten je takovej... Jo, když tady není stůl, že jo, co blbno. Od stola to není, ale to je prostě typický, přesně takhle působí ty ostatní karavany, co jsme viděli. Jo. Typický evropský prostě postel vzadu a koupal na tam. Jo. Nemá to takový ty zákoutí, který na mě právě působí dobře a hrozně prostorově. Jo, je to pravda, no. Tenhle vypadá fakt divně. Tenhle nemá ani žádný ty skla vzadu, že jo, prostě... Možná v té koupelně má, ale... A i ta kuchyň nevypadá tak zajímavě ne. Jako tamta, že? Ne. Jako je vidět, že je to prostě jiný typ, jiný model pro jiný trh v podstatě. No, je to na tom hodně vidět.
Hele, to je stejná lednička. To je stejný. Já myslím, že to je stejná, no. Trošku jinak řešená, ale jako plus minus velikostně stejná. Ale tam to prostě na mě působí mnohem. Jo, mnohem, mě taky. Tady tohle je samozřejmě super, to se zní, jo. Ale. No, třeba to, ježišmarja, oni mají strašně fajn ty molitany v tom, jako, je to strašně příjemný sezení. No, tak nejsou to takový ty obyčejný molitany, který hned prosedíš. A ono to mají asi kvůli tomu, že se počítá, že na tom i spíš, jo? Takže to nemůže být prostě jenom obyčejný ten. Teprve to jako zabydlujou, ale tady vlastně v tomhle tom, tady v téhle tý věcičky, tak by měla být výjížděcí televize, postel, spaní. Tohle postel by se měla, ale ta matrace by se měla posunovat, že jsi schopná si ji jako posunout sem tam. Hmm. No, hele. Skřínky. Docela koky masivní, velký, místa dost. Ale nechybí ti tady to sklo, to prosklený? Jo, mě tady, jako máš pravdu, že to na mě působí úplně jako jinak. Kouknem do koupelny. Ježiš, ta koupelna je tady jako obří, ne? To je normálně místnost. Což, no, až zbytečně mnoho, jako jo, tady si nepotřebuješ takového prostoru. Jo, to je pravda. A tady je prostě zatím... Počkej, tak já jdu za tebou. Tady za tím je... Se namáčknou do Uber, va? Tady zatím je jakože asi dobrý sprchovej kout. Obří sprchovej kout, no. Pro někoho vyššího. Jo, to už já budu chytat. No, ale takhle jako ten prostor vevnitř, jako obří, samozřejmě ten karavan je vidět, že je vědět jako širokej, strašlivě širokej. A je tady spousta místa, ale musím říct, že i na mě jako působí tam ten karavan mnohem líp, no. Ten je super. Myslím si, že... Víš, co je zajímavý? Že i ten středně velký mi přijde taky super, ale i ten Bambi mi přijde vlastně jako dobrý. A podle mě to je jenom o tom, jako kolik máš dětí. A když jsi ve dvou, Bambi paráda. Když máš jedno dítě, ten střední super. A když máš dvě děti, tak jdeš do toho největšího prostě. A funguje to. I v tom středním si myslím, že by člověk mohl fungovat s dvěma dětmi. Jo, no, ne. Já myslím, že ne, Vero. To bych nedělal. No jo. 684, přátelé, to je úplně skvělý. Nejlepší. Tam prostě člověk jako má pocit, že prostě tam je takovýho prostoru, že to jak je to takový celý jako různě kroucený. Já tam hodně dělá to, že je to takový jako vlnitý, že to je zaoblený. No, takže člověk jako nevidí úplně nakonec a neví, co ještě čeká a tím pádem ten prostor je prostě úplně dokonalý. Zvláštní design, takový jako trochu jiný design, ale působí to strašně dobře. No. To prostě, já si myslím, že člověk musí dát jako na pocity, na první jako dojem, jak se v tom cítí, jak to na něj jako působí a to ti napoví hrozně moc, jo. A tam vidíš, že prostě to jako, že to brnklo na tu správnou stranu. Vy jste si chtěli někdo teď Airstream objednat, tak pan říkal, že dodací lhůta minimálně 12 měsíců. Ne, počkej, on říkal, že na 12 měsíců totálně vyprodáno, totálně pryč, a on říká, že vlastně neví, kdy bude další, kdy bude moc objednat další, takže funguje to tak, že když přijdete a budete chtít nějaký Airstream z těch jako dražších modelů, tak musíte dát 1000 € depozit, a on říká, a já se vám ozvu, až si budu myslet, že to dopadne v příštích 3 měsících. Takže to může trvat třeba rok a půl, může trvat možná i díl, ale prostě něco takového. A i vám řekne teprve cenu, protože on říká, já nevím, jaký budou ceny třeba za rok. To. Takže nemůžu garantovat. No. Takže ale říkal, že když prostě pak vlastně jako přijde s tou nabídkou a vám se nebude líbit, tak vám vrátí peníze, což je super. No, po 2 letech čekání to je super. Tak no jasně, já vím. Chceš Airstream nebo ne? Přesně. Jako víš co? Vozej tady 35 kousků ročně, přátelé. 35 Airstreamů ročně. Říkal, že v minulých letech 50, no, ale že teď to hodně jako prostě nejsou. No. Není nic. Jo. Říkal, že se jich prej prodá méně než Bentley v Evropě. Jo, to říkal. To je super. Jeden je prej v Praze. Přátelé, Pražáci, kdo hele. Kdo máte? Jestli na nás koukáte a máte Airstream, tak... No nic, tak vás zdravíme. Jo, a malinko tiše závidíme. Tak co, jedem? Jo. Tak jedem. Tak čau. Čau.